Hypermedia as the Engine of Application State nebo také Heitoas, to je jedno z témat, které se týká RESTových API. A myslím si, že v téhle oblasti je trošku uh, zmatek. Vznikaly tu historicky nějaký myšlenky, které si myslím, že vůbec nejsou slučitelné s tím, jak se RESTový API staví. A já bych vám chtěl dneska ukázat, jak je můj pohled na Heitoas a jakým způsobem s tím pracovat. Internet je v podstatě plný různých článků, které odkazují na Richardson Maturity Model. Ten model Leonarda Richardsona je starý bezmála 20 let. Principiálně odkazuje na obecný základní fungování uh, hypertextu a není na něm v základu nic špatně. Jo? Ono se to všechno používá do dnešní doby. Problém je, že se ten vlastně princip pokusil Richardson namapovat na API, a v prostředí API vymyslel řešení, který vůbec nefunguje. Respektive nefunguje tak, jak si ho ostatní vyložili a tak, ho, jak ho realizují. Já vám zkusím vysvětlit ten problém úplně od začátku. Když si představíme distribuovaný systémy, představíme si webové aplikace, máme tady obyčejnou webovou stránku, tak jedna ze základních potřeb, kterou tady mám, je navigovat se mezi dokumenty. Ten způsob, jak toho docílím, je dost závislý na tom, v jakém formátu mám ta poskytnutá data. V tomhle případě je to HTML, takže když se podíváme do zdrojového kódu, tak to řešení je tady uděláno pomocí Ahref. To známe všichni, dám Ahref, tak pomocí toho se dostanu na stránku lomeno služby, lomeno kontakt, lomeno školení. A takhle vědomně, jakožto člověk, můžu v tom prostředí webu klikat a mám zajištěno, že ty dokumenty jsou propojený. Tak to jsou de facto hejtoas. No a Richardson na jedné ze svých přednášek přišel s řešením, jak by tohle všechno mělo fungovat v případě API. Richardsonův model vychází z několika levelů. Level 0, level 1 a level 2 nesplňují principy RESTful API. Ten princip je naplněn až v levelu 3, kdy začnete používat hejtovat. To znamená, vy ty jednotlivý resources mezi sebou určitým způsobem propojíte. Takže pokud mám třeba článek a autora, tak teprve pokud mám zajištěno, že z článku je možné nějakým způsobem získat ten resource autor a naopak, tak je vlastně ten princip naplněn. Level 1 a level 2, na tom není nic moc zajímavého. To je v podstatě používání HTTP protokolů, používání resources místo takových těch endpointů typu get products, tak místo toho máte products a používání operací nad resources pro tu manipulaci. Plus stavový kódy, hlavičky a tyhle věci. Tohle se snažíme všichni dodržovat. To pro restová API je naprostý standard ale pak přichází ten level 3, protože Richardson říká, že API je restful in tehdy, pokud implementuje ten level 3 hate us. Hypermedia as the engine of application state je něco, co by mělo zasuplovat takový ten áhrev prostředí, v prostředí webu a velice často narazíte na různá řešení, jako je například přidání nějaké kolekce links nebo objektu links odkazující na sebe sama a na související resursy, kde je uvedena nějaká URL. Když si nad tím zamyslíte, tak ta myšlenka je úplně mimo realitu. Proč je mimo realitu? No protože pokud vystavíte nějaké API do prostředí internetu a nikdo se na ně naintegruje, tak potřeba měnit URL je totálně nesmyslná. To je to poslední, co chcete. To nechcete dělat za žádnou cenu. Tudíž uvádět tu URL v tom JSONu je zbytečný. Protože to nikdy nezmění. A pokud se to změní, tak se všechny integrace stejně rozbijou, protože všichni vývojáři jsou totálně líní, aby četli tu URL odsud a místo toho pracují s dokumentací, protože API se používá a implementuje prostě během vývoje. Není to jako u webu, že já vědomně přijdu na nějakou webovou stránku a klikám si tam. Tak to nefunguje přece u API vývojář vědomě programuje a kouká se do dokumentace a tam najde tu URL. Tam ho to zajímá. Čili přenášet URL uvnitř JSONu je zbytečný. Za druhý je to nežádoucí. Je to nežádoucí proto, protože přenášíte zbytečný data je to nežádoucí proto, že když chcete ta data kešovat, což chcete, on vám to vlastně v podstatě doporučuje standard, abyste kešovali návratové struktury, tak tam kešujete hromadu balastu. Když se podíváte zrovna na tenhle ten příklad, tak tam máte čtyři relevantní properties, ID, title, autor a content, a zbytek, který je velikostně stejně velký, je balast, který vlastně zbytečně kešujete nebo přenášíte po síti. Úplně zbytečný, nepoužitelný a neužitečný. Těch případů, kdy tohle použijete, je opravdu naprostý minimum. Přesto existuje obrovské množství řešení, jak hate -to -as realizovat. Jsou tady JSON API, je tady HAL a hromada dalších přístupů, který ukazují nějakou syntaxi. Ta syntaxe je sama o sobě taktéž nepoužitelná. Proč? Protože standard mluví o něčem, čemu se říká Content Negotiation. Content Negotiation představuje jakési vyjednávání o obsahu. A to spočívá v tom, že klient si může definovat, jestli mu vrátíte z vašeho API data v JSONu nebo v XML. Je samozřejmě druhá věc, jestli tohle budete vůbec podporovat, ale e, typicky to podporovat chtít můžete. Pakliže použiju třeba ten hal, co tady je ukázaný, a tak mám vlastně řešení pro JSON, ale nemám řešení pro XML nebo CSV. -čko. Jasně. XML by mohlo být velmi podobné tomu JSONu, jenom se jinou strukturou a semantikou, Uh, ale co třeba, co třeba s CSVčkem? Co když budu chtít vrátit data v CSVčku, jak tam zajistím, že tam budou hej uh, jak zajistím, že tam bude nějaký selflink, odkaz na ID autora, respektive href autor nebo něco podobného? To nezajistíte, je to nerealizovatelný. Uh, tohle, ty, nebo tyhle, ukázky Hate Us, jak implementovat, jsou naprosto mimo realitu. Jsou prostě založený na nějakém nápadu, který nemůže nikdy fungovat, pokud zapojím další princip, jako je content negotiation. A já, když jsem před deseti lety začínal psát restová API, tak jsem hledal řešení, jak to vás používat a vždycky jsem narazil na nějaký problém. Dneska už mám nějaký ucelený řešení, jak navrhovat API, celý moje školení je vlastně na tom postavený, že mám nějakou sadu 150 pravidel, který dodržuju a vím, že když je dodržím, tak mám konzistentní API a nenarazím na žádný problém. Mám absolutní jistotu, že to API bude fungovat, ale nesmím ho nijak ohybat. Protože jakýkoliv ohnutí něčeho při návrhu API znamená, že se vám někde něco rozbije. Budete řešit nový dva problémy místo toho, že jako vyřešíte jeden. A zavedením Heytoas v této podobě, to vám garantuju, že vám přinese spíš problémy než jakýkoliv užitek. Tohle nikdo neocení. Heytoas mají smysl. Bez nich to opravdu nejde, protože to, co my skutečně chceme, je. Uh, resursy mezi sebou prolinkovat. A já si myslím, že většina z nás už to dávno dělá jenom trochu jinak. A je to velmi jednoduché. Otevřeme Visual Studio a ukážeme si to. Pokud budu vytvářet resource, který se bude jmenovat post, to znamená, budu chtít, teď mi to vygenerovalo trošku špatně, budu chtít vrátit post, třeba podle nějakého ID, třeba jednička, což bych asi úplně nepoužil, ale řekněme, že to bude nějaký identifikátor, tak se mi vrátí ten daný post. To, co bych tady očekával, že tady bude, a já si tady teďka vypnu ten copilot, protože uh, protože to generuje špatný nápady, tak typicky tu budeme mít nějaké ID, a tadyhle bude identifikátor toho postu. Takže příspěvek, nějaký článek, bude mít tady nějaký identifikátor, a budu to mít nějaký titulek. Můj článek. A teď co s tím autorem? No, je to vlastně strašně jednoduchý, protože v prostředí uh, RESTových API bude někde ještě další endpoint. Tady jsem udělal teda chybu, tady má být množný číslo posts. Budou articles, budou uh, authors, pardon. A, jo, a tady bude zase ID. A abych já naplnil hate to tak z mého pohledu není potřeba nic jiného, než umožnit tady odsud vytvořit link na toho autora. a to je velmi jednoduché, že? Mně stačí tady přidat autor ID. a ID autora může být nějaký identifikátor zase. To je celkem jedno. No a samozřejmě pak už je to jednoduchý, protože to pak budu mít stejný způsobem autora. Ten autor má teda zase nějaké ID, pravděpodobně bude mít ten identifikátor tady odsud a bude mít nějaký first name, last name a další náležitosti. To podstatné je, že já tady vůbec nepotřebuju zavádět nějaké linky, nějaké odkazy, nějaké úroly. Je to úplně zbytečný, protože vývojář, který půjde programovat to API, se podívá do dokumentace a zjistí, že úrola na autory je authors lomeno id. A to id on vždycky v tom JSONu najde. A to je jediný, co ten vývojář potřebuje. Nic víc. Čili my se tady dostáváme k tomu, že uh, ten princip, jak byl navržený, jako není špatný, on, ta myšlenka je dobrá, je dobrý a vlastně nezbytně nutný koncept, protože pokud bych tady to ID autora neměl, tak bych měl docela zásadní problém. Jenom, jenom je to prostě nepoužitelný v té podobě, v jaké se to často doporučuje používat. To znamená mít tady nějaký systém linků, no, kdy tohle bude, řekněme, objekt a v tom objektu bude autor a tady v tom autoru bude odkaz na autors. Out, horse, lomeno a teď by tady bylo třeba to ID. Ne, to nikdo nechce tohle. To je to úplně zbytečný, protože tuhle urlo, tu si vývojář najde automaticky v dokumentaci. Pravděpodobně si většinu toho kódu vygeneruje z té samotné specifikace API a nepotřebuje tam tyhle ty linky vůbec mít. Nakonec to je vlastně úplně jednoduchý. Někdy ty jednodušší cesty jsou ty správný a zajímalo by mě, jakým způsobem řešíte hitto a zvy, jestli máte nějaký specifický odkazy, jestli vám to k něčemu někdy bylo, anebo jestli děláte řešení podobné, jako tady ukazuju já. Mějte se fajn a někdy u dalšího videa na viděnou.